Так вот, свинья. Обум. Надо быть ниже. Ага. Главный низ. Так, а это в плоде. Вот. Капу женский. А мы все на ней есть. No, to se mi moc nevyšlo. Takže ještě někdo, ještě jeden. Finále na tak. Kdo byl druhý nejmladší? Kdo by hned za kolegou? Ne, slečna, můžete dát otázku slečně. Chlape, jste hamba. Jo.